Už je to lidi konečně tady, máme tady kompletně novou Fortnite sezónu a na tuhle tu jsem se extrémně těšil, protože je to extrémní vzpomínka na starý dobrý časy ve Fortniteu. Vítejte lidi u nový Fortnite sezóny, která se jmenuje OG. Tato Fortnite sezóna má za úkol jenom jednu jedinou určitou věc a to, abychom si zaspomínali na starý dobrý časy ve Fortniteu, kde momentálně budeme mít starou mapu, která byla v první sezóně, v první kapitole. Já se na to strašně těším, protože se strašně těším na to, jak se na to budu moc vzpomenout, na všechny ty možné lokace, ve kterých jsme všichni možně hrávávali. Samozřejmě tam budou i všechny možné vehikly, které jste měli v dostupný v té době, jako například hoverboard, na ten se extrémně těším. No hele, uvidíte sami o sobě za chvilku, až se mi teda samozřejmě ten waiting prostě nějak tady dá do hajzlu. Bohužel budu muset čekat 20 minut. Je to fakt úžasný, ale je samozřejmě možný, že za chviličku se mi to resetne a třeba se do hry dostanu dřív. Tak jdu se na to počkat. Evidentně jsem se už konečně teda dostal do hry, tak já doufám, že mi to připojí, protože Makinu, já teďko jsem s ní na hovoru, protože dneska budeme točit, nebo budeme hrát i s Makinou, můžete se když tak na ní těšit, že si potom zahrajeme spolu první hru právě na starý mapě, tak Makinu to rovnou vyhodilo ze hry, jo. Oh, let's go! Kámo! Je to tady! Jdeme se podívat teda samozřejmě na úvodní videjko. OG outfits, přesně, byl tady mít i OG outfity, extrémně se na to těším. Oh, kámo. Kámo, let's go. A hlavně, jak já se těším na ty letadla, kámo. To bude taková pecka. OG pass, let's go. Fortnite crew, member benefits unlocks. Samozřejmě, já mám právě Fortnite crew. Furt neustále předobjednáno, nebo předplaceno, že jo, takhle to spíš řeknu. No a co hned do začátek dostanem? Spectra Knight, kámo. Dobře, tak to vypadá velmi dobře, ten skin, ten se mi fakt líbí. Takže já si ho samozřejmě rovnou equipnu, samozřejmě jako vždycky. A máme tady dokonce samozřejmě 5 Battlestarů jako vždycky. Co tady máme dále? Co to je, kámo? Jo, aha, mě se odemkla i Piper Pace. Nice, ok, claimnu si ji taky. Zároveň se mi tady ještě odevírají nějaký další nový skiny, který se evidentně teďko to nějak přidalo. Máme tady samozřejmě nějakou re-OG hudbu. Já bohužel teda hudbu mám teda vypnutou, takže bohužel omlouvám se. Nicméně je to tady, lidi, vidíte to? Tohle ten skin je epický. Jdem se lidi podívat na OG pass, protože já jsem strašně zvědavý právě, co tady všechno si budete moci získat a podobně. Ale ještě než se do tohohle videjka vrdem, budu moc rád, když hodíte like na tohoto videjko. Mrkněte se ještě na můj merch, co máte v popisku videjka, anebo se ještě tak mrkněte na můj Instagram a hoďte mi tam follow. Nicméně, co tady teda reálně máme? Máme tady teda takovýhle štít na záda jako backblink, který vypadá velmi dobře, ten si rovnou hned a potom teda vezmu. Máme tady samozřejmě skin, který už tady máme krásně odemknutý. Co dáme dál? Máme tady tohodle, išmákám to ten banán. Co to je, bože můj? Tohle je fakt divný, ale ten banánek na záda je extrémně roztomilej, ten se mi fakt líbí. Pak tady samozřejmě takhle ten klasný glider, ok, ten mi hodně připomíná jeden glider, který už tady ve hře byl, no, chápu, je to OG, je to prostě jen předělávka různých skinů. Ježiš, to je tohle, to je top, ježiš, máte tady dokonce máte i močát takovýhleho banána, kámo, to je super. Pak je tady takhle Renegade Linksky, to je spojení Renegadeky a zároveň Linksky a vypadá ten skin velmi pěkně. Tady ten budu podle mě hodně užívat, si myslím. Zároveň k ní je tady takovýhle skateboard, jako glider, a na záda máte takovouhle čičinku, velmi pěkně. Co tady je dál? Pak je tady upravená Linkska, ta je ještě velmi pěkná. Hej, to ještě možná lepší, než tamto předtím. Je tady nějaký samozřejmě emote, vím, že se protahujete, nějaký krumpáč, máte tady ještě vylepšený celý ten skateboard. Pak je tady, koukám, jako další Omega Rock. To vím, že byl Ragnarok tehdy skin, si pamatuju, ten byl velmi taky pěkný, se mi líbil. A máte na, samozřejmě na záda tyhle ty různé věci, máte tady Lil Longboat, a mě se to na nechce ukázat, nevím, proč se mi to neukazuje. A Ježíš, tak to je topovka, to se mi hodně líbí. No a pak je tady lidi poslední finálová pejčka. Tady v tentokrát bohužel v tomto battle passu je jenom 70 levelů prej, což je docela, nebo počkej, kdyby to přijde, jako kdybyste potřebovali mám teda jako 50. level. Já jsem na to koukal, vy potřebujete prej jenom maximálně 70 levelů, abyste kompletně dokončili celý battle pass, což je docela zajímavý, ale nedivím se, protože ne, že ne, v týhletom ten battle pass trvá jenom měsíc. 3. prosince končí, což je hrozně děsivý, ale jsem na to fakt zvědavej. Takže tak, máme tady ještě takovýhle upgrade na vlastně toho Omega Roka, ten vypadá velmi taky pěkně. Přijde mi to, že to je v podstatě spojení právě Omegy a toho Ragnaroka. Ta Omega
ten skin je taky peckovej, ten si skin ani pamatuju, jak já jsem ho hrozně chtěl mít kompletně celý, ale nedokázal jsem to mít celý. Nicméně máte tady samozřejmě ještě ten glider, je to first burn, wow. Takový mechanický, by byla velmi pěkně. A pak je tady ještě tohle ten Rage and Rock, který se mi samozřejmě zase nechce načíst. A máte tady dokonce i takovýhle hezký pickaxe. Wow, ten je pěkný. Zároveň tady jsou ještě nějaký bonus rewardy, máte tady samozřejmě vylepšenou zase tu Lynxku. Jo, tak ta je velmi pěkná. Jak je ohnivá, to je fakt peckový. A pak je tady, jo, potom tady ještě budou takovýhle nějaký bonusový nějaký, jo, tak to je mega pěkný. Spectra Knight dokonce má i nějaký svoje vlastní vylepšení. Wow. Tak to je peckový. Hej, tak to se mi hodně líbí. A těch barev? Wow. No tak to je super. Hej, a všechno už máte rovnou odemknutý? Vy si rovnou můžete mezi tím jako rovnou přepínat? Nebo jak to mám jako chápat? Počkej, běd nahoru konečně. Jo, jenom nějaký věci si tady ty paterny odemykáte. A jinak barvy máte odemknutý, ty už nemusíte řešit. Tak to je hodně dobrý. A pak samozřejmě Fortnite krutej nabízí novej ten skin, který je velmi taky velmi pěkný. OK, já jsem spokojený. Questů tady podle mě bude opravdu jako velká spousta. A ukážte mi tu mapu. Kámo, stará mapa. Let's go, kamiš, já se na to tak těším. Konečně musím počkat na tu makinu, než momentálně se jí teda samozřejmě ta hra načte, nebo načte, až jí to zase pustí do hry. A my se do toho teda samozřejmě taky pustíme. Takže lidi, jdu na jí počkat a jdeme to. Nakonec si to musíme lidi zahrát společně úplně kompletně sami, protože makinu to vždycky odhlásí, když jí právě ten timer dojede. Nechápu, v čem je problém, takže makina musela zase kompletně vypnout hru a zase zapnout, takže zase musí čekat dalších 20 minut a to už fakt čekat nechci. Jdem se lidi do toho rovnou vrnout, teďko jsem si dal teda novou hru a jdem konečně dropovat na novou mapu. Pardon, já chtěl říct na starou mapu, protože no, máme tam mapu z první sezóny, nebo z první sezóny, jo. No vlastně jako ten skin, teďko je tam vlastně mapa z páté sezóny, něco takového. Já už se teďko moc nepamatuju, z jaký přesně sezóny to teda bylo, ale extrémně se na to těším, lidi, jdem se do toho vrhnout. OK, jsme teda konečně tady, jsme konečně ve hře a samozřejmě začínáme tím, že jsme na starém tomhletom, na tady starý lokaci, kde jsme prostě úplně totálně vždycky chillovali na začátku. O, kamo! Je to tady, kámo, ta mapa je tak malá, reálně mi přijde, že je extrémně malá ta mapa, ty kráso, to si jak stranu, to fakt předtím byla daleko větší, ne, já fakt mám reálně pocit, že je to extrémně malá, dobré, kam padáme, já jdu tam lidi do, já už nevím, jak se ta lokace jmenuje, ale do Lazy Links, kámo, já si už ty lokace si fakt totálně nepamatuju, jak se přesně jmenovaly, ale kámo, ta mapa je tak luxusní, tam mám Lazy Lake ještě dokonce, vlastně teďko ne, počkej, teď je úplně kompletně mapa, která byla vlastně v první, ne, to není v první sezóně, tohle to vím, že bylo snad ve čtvrtý, hej, já si to vůbec totálně nepamatuju přesně, v jaký sezóně to bylo, ale myslím si, že to je asi úplně kompletně jedno. Takže tak, jdeme tady lidi samozřejmě dopadnout do Lazy Links, ježišmarja, mám ten OG, ten, to vlastně není ten OG, vlastně to je vlastně takový ten novodobej OG glider, no nevadí, to se mi asi vědět nějak prostě reálně přehodilo, no pode mnou, už tady máme dokonce i samozřejmě samotný golfový vozík, na ten se extrémně těším, no a jdem na to, kámo, jedu, let's go, kámo, na to jsem tak extrémně těšil, hlavně já potřebuji si samozřejmě sebrat i nějakou zbraň, abych tady samozřejmě nechcípnul, protože to by bylo velmi trapný, kdybych nemá hned na fera prostě hned v první hře, ne, tu zbraň jsem totálně nesnášel, byl by extrémně trapný, kdybych samozřejmě chcípnul hned na začátku, ale jdem se do toho vrhnout, dělej! Zap toho bota, dobrý, to je jasný, že tohle je jasný bot, kámo. Zároveň mi přijde, jako kdybych měl zvuky úplně totálně hrozně potichu a nevím jako reálně čím to je. Okay, dám se teda na 100%, nevím, čím byl problém. Prostě ty zvuky jsou strašně jak potichu. Hej, to je fakt reálně divný. Možná to mám blbě nastavený, že za tohle lidi omlouvám. Ale jdem se do toho prostě reálně vrhnout. Jdeme se lidi dát tady krásnou první hru prostě v téhleté hře. Protože hej, já se na to tak strašně těším. Počkej, vlastně tady nejsou miníčka, že jo? Já jsem na to úplně totálně zapomněl, budou tady miníčka? Já nevím, jestli tady budou miníčka nebo nebudou. Ale to se samozřejmě uvidí, že jo. Mám těžák, let's go. Vezmu si, kámo, stará brokovnice. Kámo, taktikálka úplně totálně brutální. To jsou takový vzpomínky, lidi. A je hrozná škoda, že tahle ta sezóna bude opravdu trvat jenom měsíc. Jak já jsem miloval tyhle ty spoty, že má tu snipu, jsem totálně nesnášel, dobře. Ale já se na to tak strašně těším, že teďko budu hrát fakt Fortnite skoro každý den, protože abych si to úplně totálně co nejvíc užil. Protože neočekávám, že by... Ježi, kámo, vozejk. Let's go. Let's go, kámo.
tady s tím budeme jezdit s makinou neustále. No, neočekávám, že by ta sezóna by se znova někdy objevila. Let's go, jdeme teda prohledat tady tuhletu lokaci, kam... Ježišmar, tak tohleto já jsem taky tak miloval. Ježišmarja, to jsou takový vzpomínky lidi, tahleta submachinka. Ježiši Maria, kam to, kde jsou ty starý dobrý časy, kdy já jsem fakt reálně tohleto hrával, ty krásy skoro každý den a normálně jsem furt neustále teda dopadal tady na tyhle ty lokace. Ty kráso, já tak hrozně rád na to vzpomínám teď. Kogo, tohleta soudka, to si nějak srandu, ale já potřebuji aspoň nějakou lepší, já nechci přímo tu šedivou, bože můj. Lidi, napište mi když tak do komentářů, jestli si taky takhle hrozně teďko rádi vzpomínáte na to, jak se tahleta hra reálně hraje na starý mapě, protože tohle je úplně totálně něco jiného, zvlášť když takhle tady můžete prostě ještě jakoby běhat a nebo voltovat a všechno možný, prostě to je úplně totálně nějaký jako jiný feel, takhle to rádi řeknu. Dobré, pojďme tady se ještě jednu čestku a já to, počkej, tady si to samozřejmě vezmu, tu brokovnici. A já to vidím na to samozřejmě, že se vydáme směrem, počkej. Já jsem vlastně zapomněl na to, že vlastně předtím jsme nemohli ani plavat. Kámo, já nemůžu už ani plavat vlastně, ej, to je cool. To je tak top. No dobré, tak jedeme lidi samozřejmě do prostřed zóny, jdeme to tady víc objevovat, jo, já se na to strašně těším. Pojďme zajet rovnou do Risky, jdeme si lidi vzpomenout na starý Risky Reels, ty kráso, to bude peckový. Ještě k tomu je skvělý, že tady zároveň máme i tyhle ty golfové vozíky, jak to fakt neustále o tom mluvím. Já jsem golfové vozejky extrémně miloval, já jsem furt s nima neustále někam jezdil, no jde to vidět, že totálně mi to ne, jako s nima nejde. Ne, ale bez legrace, prostě strašně mě to bavilo tehdy hrozně jezdit jako s golfovými vozejkama, to byla prostě pecka. Zároveň se strašně těším, až zase znova lidi přidají hoverboardy, který mě taky extrémně bavilo, vždycky na nich strašně jako s nima jezdit. Kámo, starý Risky! Let's go! Lidi, a teďko mi napište ještě tak do komentářů, kdo z vás si pamatuje, že jsem jako na začátku, když prostě byl Fortnite, dělal takový ty epický teorie z Fortniteu, že se tohleto stane, tamhle to se stane, počkej, já můžu kolektovat gnomy. OK, dobře. Pamatujete si to lidi, jak já jsem tehdy dělával tyhle ty teorie? Já vím, že mě to strašně bavilo tehdy dělat právě tyhle ty teorie. A zároveň vím, že v nějakých těch teoriích jsem vždycky taky zároveň říkal, že hele, víte o tom, že ve Wailing Woods je krásný jeden poklop, který se možná někdy otevře? Vím, že jednou jsem snad jako na to dělal taky nějaký special videjko. Takže pojďme se schválně mrknout, jestli ten poklop tady ještě stále je nebo není. Tak co, tady máme teda krásně Wailing Woods, já jsem si pojďme teďko nějak přehodil nějak samozřejmě ještě grafiku, protože mi přišlo, že to bylo takový divný, teďko mi to přijde teda takový daleko hezčí. A vím, že ten poklop je tady, on je tady pořád! To si nějak srandu, kámo, ten poklop tady je furt. Tak top lidi, tak dobrý, tak ten poklop je tady pořád, tak nic se nezměnilo, všechno je při starým. By the way, koukám, že asi nejspíš budeme moci sbírat ještě gnomy tady v té lokaci, takže já si říkám, že já bych možná asi tady teď to tady nějak jako by přeskočil. Počkej, vylez ven, tak, prosím tě, vyskoč tady, ne, co to je? Jo, je tam gnom, vem toho gnoma, díky, a jdeme dál. Víte vy co, já prostě asi teďko pojedu zase do nějaký nový lokace, abych si tady samozřejmě ještě objevil Tomato Temple nebo Lonely Lodge. Já pojedu asi do Lonely Lodge, kámo, tu jsem taky měl docela rád tu lokaci. Já jsem hlavně hrozně zvědavý, kámo, jestli jako já vůbec na někoho narazím, protože jsme teda narazili jenom na jednoho bota, ale jinak jsem teda vůbec totálně na nikoho nenarazil a už zbývá jenom lidi 35 lidí, jo, což je docela zajímavý. Dobré, Lonely Lodge jsem si krásně teďko tady krásně odemknu, mega jsem spokojený, počkej, kdo tady je? Dobrý, kdo chce umřít? Támhle týpek, jako vážně. Pojď sem, kámo. Pojď sem, iž já se netrefím vůbec, kámo, tady s těma gunama, to si dělá ze mě srandu, ne? Počkej, nazdár, kámo, kde seš? Nazdár, tak seš mrtvej, ne? Ty jsi ani nestřelil skoro, ty vole. Jako, ty kráso, tohleto jsou extrémní vzpomínky na tuhletu hru, já jsem tak strašně spokojený s tím, že konečně je právě zpátky tahleta mapa. Hrozně se mi to líbí. Bez legrace dneska lidi budu hrát kompletně celý večer, jo? Celý večer dneska budu hrát, protože já si to prostě chci užít. Chci si prostě zaspomínat na starý dobrý časy ve Fortniteu, protože to je prostě velká pecička. Pojedeme do retailu, jo? Retail jsem moc asi jako v oblibě neměl, protože oni ho potom jako by reálně furt neustále dávali jako zpátky ještě v jiných mapách, jako jo? A to mi trošičku jako reálně vadilo. Ale jo, prostě půjdeme sem, půjdeme tady do retailu, objevíme si ho a
pojedeme někam dál. Já vím, že já jsem strašně měl v oblibě zároveň jednu lokaci a to byla Prison. Bohužel Prison byl někde tady v té lokaci a oni ho dali momentálně potom pryč, protože dali místo toho Prisonu právě tu lokaci s tou pouští. Což mě reálně hrozně potom vytočilo, já jsem právě hrozně miloval právě tu věznici. A nebo se samozřejmě můžeme mrknout, jestli ta věznice tady náhodou třeba není. Protože já vím, že jsem strašně do té věznice hrozně rád fakt reálně jezdil. Já jsem to strašně miloval, nebo jezdil, já jsem hlavně hrozně rád dropoval. Tady máme klasicky Paradise Palms, jo, Paradise Palms se to jmenovalo, že jo. Takže tady máme teda klasický město, yes. Kámo, to jsou taky vzpomínky, kdy jsem sem furt neustále dropoval, tyjo. A pak tady byla ta Borderlands lokace, to si taky pamatuju, to jsou taky dobrý vzpomínky. Co tu máme jinak, by the way, dál teda? Tady máme teda tu věznici, tu teda vůbec totálně tady nemáme, tak já pojedu do Fatalu asi nejspíš. Jinak by the way, je celkem škoda, že nepřizpůsobili teda tu mapu těm novým autům, že ty nový auta teda dali úplně kompletně pryč, ty úplně totálně vymazali a místo toho tady právě máte tyhle ty starý věci, se kterými jste mohli jezdit právě v té první sezóně, nebo prostě v těch prvních sezónách, takhle to ráně řeknu. Kámo, prostě nejtej ta věznice, ježiš, máte taková škoda, ale přímo přede mnou nikdo tam pálí, tak já bych možná po nich schválně jako šel, schválně, jestli se mi to podaří je tam kompletně všechny vyzabíjet a uvidíme, jak to dopadne, tam jenom dva tam fajtí, ty kráso, počkej, hošti, co tady děláte, počkejte, já se tady hezky takhle zastavím a dobrej, počkej, tady máme nějakou holku, anime holku, to je, vím, že jedna byla taky v nějakým tom battle passu, že jo, a teď tady máme druhýho týpka, pojď sem, ještě, no dobrý, easy peasy, kámo, sice jsem teda ztratil, bohužel, počkej, oni přidali pampu, pampa is back! Let's go! A já si beru taktikálku. Já se třeba na pumpu úplně totálně zapomněl. Schválně, lidi, napište mi do komentářů, jestli jste se těšili víc na pumpu nebo na taktikálku. Já spíš asi na tu taktikálku, no. OK, já si teda vezmu, počkej, ne. Nic takovýho, já se schovám, tady přichází nějaký týpek a to nejdobrý. OK, tak tady máme nějakého. Dobře, že jsou dva dokonce, no skvěle, že jeden z druhé strany a druhý z té druhé. OK, ale jak tak na to koukám, tak já bych to možná asi tady celkově i tak či tak ukončil, protože tohleto lidi budou hodně velký vzpomínky, protože, ne že ne, jako, já se na to strašně těším, extrémně se na to těším, ale... Já jdu hrát sám, to nemá smysl, já jdu lidi hrát sám. Pokud se vám to videjko líbilo, budu moc rád, když hodíte like jako vždycky. Napište mi do komentářů, jak jste se těšili na tuhle tu OG sezónu a možná uděláme i někdy do budoucna samozřejmě nějaký stream z té hry, protože myslím si, že asi určitě to nezůstane u tohohle videjka. Zatím se mějte a zatím čus.